Krásný fotbalový večer ze Štruncových sadů. Fotbalista Viktorie Plzeň neuspěla, tak za pouhou účast v základní skupině Evropské ligy dalších 26 milionů. Erlund v brance, v obraně zprava Lustig, Larsen, Wangberg, Dorsen, který bude pomáhat Mario Strahoniovi. Sestava Plzně se už třetí zápas po sobě nemění. Daněk v brance, v obraně Rajtoral, Čišovský, Bystroň, Limberský. Dva. Ano, jeden centr za druhým. Létají teď do pokutové. Protože každý jeho kontakt s míčem řeší v podstatě, aby nejjednodušeji zamezil nebezpečí. No a podívejte se. Kterou musí zakřižovat František Ševinský a tohle bylo hodně trestuhodné, co se mu nechtěně povedlo. Ještě, že tam Plzeňané byli vzadu ve třech a dokázali pokrýt ten centr, ale Pavel Horvá tam bezmocně rozazuje ruce po té, co předvádí jeho spoluhráči. Lustig tam létl z pravého beka, nasadil Daňkovi jesličky a pohroma je na světě. Rosenborg vede 1-0 a srovnává. V 90. minuty tak by přišlo ke slovu prodloužení. František Rajtoral. Daniel Kolář měl k míči dále, tady se o něj rve úspěšně. Milan Petržela skvěle ho nabídl Petru Jiráčkovi a hned se tam Václav Pirác nacpal v nadějné pozici. Ano, reporter David Kalous nám posílá na komentátorské stanoviště vzkaz, že prý bylo velké hromobití v kabině Viktorie o přestávce. Rajtoral. Výborný balón, Daniel Kolář v gólové šanci. Fotbalistů Viktorie Plzeň. A spláchli z nich tu nervozitu. Pavel Horvát zase přichystaný za míčem. Na zadní tyč tentokrát nasměroval svůj centr. Tady číhá David Limberský, ale možná měl zkusit štěstí a napálit míč hned z první. Znovu Horvát. Teď Plzeň přikovala Rosenborg. Už se tam zase řítil, tuším, Václav Pilař. Pilař okamžitě nasměroval svou přihrávku kolmo vpřed do prostoru, kde cítil Marka Bakoše. A vidíte, jak se to vyplácí. Neustále atakovat a obtěžovat norskou rozehrávku. Václav Pilař. Bystroň zvede kombinace i golmana Daňka. Paskuje to, že hrávali za Baník Ostrava. A tady pospíchá za balónem a úspěšně Marek Bakoš. Ostrý balón před Milanem Petrželou ho na poslední chvíli posunul na rohový kop kapitán Mikael Dorsin. Ale takhle se to plzeňskému publiku líbí a dává to hlasitě najevo. Horvát po rychlém rozehrání. A zase nebezpečný míč. A už je to příjemnější. Marek Bakoš se prosazuje hlavou. By stížil přehled asistentům rozhodčího. Zase je tam Bakoš. Tady načíhané Milan Petržela. No, plný Pilař dostal míč za paty. Limberský. A zase je to taková ta klasická ofenzivní plzeňská lavina. Je to tam! Daniel Kolář posunuje Plzeň daleko blíže. Playoff Ligy mistrů. V druhém poločase se Plzeň opravdu probudila. Je to jako noc a den. Rajtoral. Vypadalo to chvíli, jako by nechtěně namazal Vincenzovi, ale dobře to propozil do podlo. Petržela nabízí míč Kolářovi. Ten ztratil svůj předchozí náskok v souboji s Hendriksenem. Teď musí hrát jeden na jednoho, což je vždycky složitější. Horvát. Milimetrově přesná přihrávka na rozpumpovaného Rajtorala. Subtilní postavě Hendriksen si chystá míč na pravačku, ale tam stála zeď jménem Pavel Horvát. Kolář s Jiráčkem vezou další nebezpečí pro Erlunda. Jak to dopadne? Kolář! Ne, to už bylo příliš komplikované. No a podívejte se. Jaký velkoklub ještě, když byl Žáček. Rajtoral si vyměnil míč s Horvátem Petržela. Rajtoral to vzal na sebe a s notnou dávkou štěstí se mu to povedlo. Rajtoral, Petržela, Jiráček.
podle hlavního sudího Mária Strahony byl ten zákrok na Milana Petrželu čistý, což se pochopitelně nemůže pozdávat Pavlu Vrbovi. No, je to, skoro tam nebyl dotek, bylo to možná trochu lízlý míč s nohama, ale pozor. Jiráček řítí se do pokutového území. Nevykýval to mezi dvěma sloupy v podobě bránících norských hráčů. Tehle ten centr byl přetaženější, než by bývalo zapotřebí od Petrželi, ale Pilařo stihnul. Vincnes, Svensson, Bakenga, Lustig, Svensson. Pozor na to! František. Velmi dobře se zorientoval Preca, na pravé straně otevřený prostor, hned do něj zamířil Lustig. Vincnes také okolo sebe, široko, daleko, nikoho nemá. Jenom couvajícího Pavla Horváta, v uciodné vzdálenosti Henriksen. A pozor, zase je tam přesila hráčů Rosenborku. Než jsem to dořekl, tak je to vyrovnané 2-2. A drama vrchol. Pilař. Znovu David Limberský. Tak co pak nám přichystá Václav Pilař? Geniální dloubáček! Je! Petržel! To je ta správná odpověď na vyrovnávací gól Rosenborgu. Tak vypadá to, že Plzeň musí být v úzkých, aby přitlačila. Nejlepší fotbal hraje vlastně ve chvíli, kdy musí, a kdy jí teče do bod. Ano, prší tady, tak věřme, že jí poteče do bod. Fredrik Vincenc. A zase je to hodně nebezpečný balón. To nebezpečí stále ještě nepominulo, až teď si může Plzeň vydechnout. Milan Petržela nepřetlačil. Do cesty se mu postaví všího Vincnese. Lustig to zkouší až od postranní čáry ostrým balónem. Rosenborg už nemá na žádné sáho dlouhé kombinace čas a on dokáže svou hru velmi zjednodušit, když je toho zapotřebí. Lustig. Zase sází jeden balón za druhým. Pozor na to! Kolář načasuje přihrávku. To jsou automatické věci, které mají Plzeňané nacvičené. Rajtoral. Krásný náběh zezadu, připravená kombinace. Takovouhle stahovačku už si může dovolit jenom velmi sebevědomý hráč téměř za rozhodnutého stavu. Výborně Ďuriš. Dobře postavený Petržela, Rajtoral, ustojí ten souboj. Ano, teď si to vychutnává plzeňský bek a podívejte se na jeho odvážný slalom. Stále Rajtoral! To bylo dílo od Františka. Ano, 3 roky pobýval ve Stavangeru, takže to má jaksi za odměnu. V některém rozhovoru prohlásil, že Trojhan nikdy neporazil, tak teď si to možná chvilku užije. Kolář šikovně zpracoval míč, aby ho v zápětí nabídl do běhu Petrželovi. Ten má proti sobě Vincnese. Tehle ten faul rozhodčí Strahonia vyhodnotil, takže se nekonal. Tady ještě Henriksen, ale naštěstí trefil přesně střed brány. Norský tým neskládá zbraně. Podívejte se na Daniela Erlunda. Přichází do pokutového území Viktorie na rohový kop. Ještě jeden balón do ohně. No, teď měla Plzeň trochu štěstí po té hlavice Larsena. To jsou situace, kdy potřebujeme hlavičky a sílu Bystroně a Ševinského. Teď tam šel Ševinský a přesto nezabránil. Ale je dobře, že Viktoriáni ze všech sil se snaží nedopustit žádné komplikace. Je to na světě. Plzeň si bude užívat pohárovou Evropu minimálně do konce kalendářního roku 2011 a poté, co předvedla ve druhém poločase. Je to naprosto zasloužené a podložené bonusem výhry i v odvetném zápase nad Rosenborkem Trondheim 3-2.